dotaz a zároveň jak ho zmíním. Vnímáte odkaz TGM pro dnešní dobu? Podepsán, nemohu přečíst křesní jméno, Bareš, Masarykova univerzita. Martin Bareš, rektor Masarykovy univerzity, zároveň šéf konference rektorů. Prosím. Tak já při téhle příležitosti si vzpomínám především na dva citáty. Ten první je také aktuální v této době, i když neplatí tak úplně. Demokracii máme, teď ještě potřebujeme nějaké demokraty. My jsme v situaci, kdy v souvislosti s tím druhým citátem, že demokracie je diskuze, tak to, že demokracii máme, tak úplně neplatí, protože to, co se tady omezuje, je právě demokratická diskuze. Tady se místo demokratické diskuze používají nálepky typu dezoláti, proruští trolové, používají se podobné hanlivé nálepky k lidem, kteří protestují třeba proti sociálním podmínkám, anebo mají jiné názory. Takže Tomáš Garrigue Masaryk je v tomto ohledu velmi, velmi aktuální. Děkuji. A to nebudu mluvit o tom, nebát se a nekrást. Děkuji.